co budeš? Dobrý večer, milé děti. Dobrý večer. Mohl byste nám říct, jaká pohádka byla vaše nejoblíbenější? No, tak já jsem měl vždycky nejradši tu o tom chlapovi. No, mohl byste pro nás toho chlapa trošku upřesnit? No, tak tu o tom chlapovi, co se takhle válel v tom křoví. No tak, takových chlapů znám víc, jednou jsem dokonce z křoví táhl ven na nohy, ale to je zrovna podobnej, ale... No ještě něco konkrétnějšího o tom chlapovi? No, tak to bylo, jak tam byla ta šípková, jo? Teda růžena. A políbila ho. Ne, počkejte, to bylo obráceně. To byl šípkovej růženec. Konečně na tu pohádku si musíte ho rychle vzpomenout, jinak bych vás odsud musel vyrazit. Děkuju. Prosím. Dalo ty nosy. Ne, počkejte, tam si někdo dával 20. Ne, to nebylo 20, to bylo 1000. Ona spala 1000, 20, 20 000. Kdy já ty prachy vrátím? Prosím vás, chlape, nás nezajímá, kdy vy splatíte nějaký svůj dluh. Znáte nějakou jinou pohádku lépe? No, znám jednu ještě lépe. Kterou? V operníku. Jako přímo v operníku. Přímo v operníku ne. Tak o čem, člověče? Tak o čem, člověče? Konečně. To je o takové chaloupce. A ta byla celá v operníku. No konečně. Tak, milé děti, to bylo tak. To byla jedna taková chaloupka, jo. A ta byla celá z perníku, ale celá, tam bylo všechno z perníku. Tam bylo z perníku... Tak teď zrovna nevím, jo? Ale hodně tam bylo z perníku. Například Heraklitový desky, ty byly celý z perníku. A teďka, že jo, jeníček s Mařenkou, takový chlap se ženskou, jdou takhle v noci, v lese, že už tma, oni jdou, ježe, zakopnou, upadnou. Střih, milé děti, pryč od toho. Podíváme se raději k nám. Podíváme se raději do chaloupky. Uprostřed lesa nám stojí taková chaloupka, tam bydlí jedna taková babička, zlá, už taky taková, jestli nepříjemná. Přímo ježibaba je to. Co se bude s babou párat? Teďka ta babička má takovej zvyk soukromej, že ona a když ona čeká ty hosty, tak ona zatopí peci. Nevím proč. Hergoty a Michalinička v lese. Co nám to tam dělá ten jeníček v tom lese? On nám to nějak nemůže najít. Ze zoufalství už leze po stromech. Jednu chvíli je z toho dokonce na větvi. Ale právě v tu chvíli, když je na té větvi, tak uvidí v dálce takovýhle. Teda chtěl jsem říct, takhle malinký světýlko a rychle šup dolů, ze stromu dolů a rychle jít do chalupy, šupy dupy. Teďka vlastně tam přijdou, následuje srdečné a upřímné přivítání. Srdečně a upřímně po sobě s babiznou skočej. Teďka ta babička jim tam ukazuje ten svůj interiér. Má to tam moc pěkné. Má tam dokonce ten starobílý kurníček. A právě v tu chvíli, nevím, co to popadlo,
Ona mu, prosím vás, nařízla prstíček. To už asi ten rozum stařecký prostě. Ona, jestli prej, už je dostatečně zdatný. Přitom on byl zdatný, byl to takovej pořízek. Teď mu do toho začali. Jestli my bychom nemohli nestrčili alespoň dva prstíčky. Nemohli nestrčili. Smolíčku, papríčku, svou světničku. Za hory, za doly, nasaďte mi ty parolí. Panoky máte leda tak doma, musíte to vrátit. Od kurníčku znova. Chyťte se, prstíčku se chyťte. Kurníček, kurníček. Ona mu nařízla kurníček. On to říkal. To je ten zdatnej. On pilíc toho kurníku jak slep. Lopatu, lopatu, tý pece. A celý to tam přestavě. To jsem si asi spletl s jinou akcí. On jak byl zdatný, jo. On vzal tu lopatu, teď na ní hodil mařenu. On už neříká nic, to je jedno. Vzal tu mařenu a šup s ní do tý pece. Teď si tam s Ježibabou žije dál. Šťastní a spokojení jsou. A perníku, to už mají taky plný zuby. Bylo to někde u Pardubic. Ta baba byla po 15 let starší.